Krásné páteční odpoledne, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci, moc vás vítám u vašeho nejoblíbenějšího pořadu Na kávě s Vojtěchem, přátelé. A já pevně věřím, že máte také časy udělat dobrou kávu a společně si dáme desetiminutovku a zamyslíme se nad aktuálními tématy, která nás zajímají a nebo třeba i trápí. To se, přátelé, nevylučuje. Já bych se dneska zaměřil na vystoupení Volodymyra Zelenského za zavřenými dveřmi se zákonodárci Spojených států amerických, a to teda samozřejmě především předsedou dolní komory za republikány, a to z toho důvodu, že ty zprávy jsou velmi kusé a teprve před zhruba 30 minutami v době, kdy natáčím, tak vyšel nějaký obsáhlejší článek o tom, jak to probíhalo, a není to veselé. Tak ono to není veselé z podstaty věci, to znamená ve chvíli, kdy je vedená válka mezi Spojenými státy americkými a Ruskou federací na místě, které nazýváme Ukrajinou, a Ukrajina je znásilňována, tak to nemůže být ani veselé. To je naprosto jasné. Ovšem, tady bylo očekávání jako minulý rok, touto dobou, kdy Volodymyr Zelenský, stejně jako Václav Havel v roce 1990, a mnozí z vás si na to určitě vzpomenete, za obrovského potlesku vystoupil před oběma komorami a v podstatě bylo velké jako veselí a nadšení, a Volodymyr Zelenský si to zcela logicky užíval, a to nejenom jako státník, ale hlavně jako herec, protože na tady to publikum je zvyklý. Ovšem tentokrát to bylo zcela jiné. A to jsem tady říkal ve včerejších zprávách, jak v ranních, tak večerních. A to z toho důvodu, že Spojené státy americké se ocitají v největší krizi za posledních 40 let. To je prostě bez debat, naprosto jasné ukazatele ekonomické. Ta ekonomika je úplně stejně vratká jako kdekoliv jinde teďkon, ovšem posílená o to, že musí centrální banka navyšovat úrokové sazby prakticky na každém zasedání, a tím vlastně už skoro rok započala ten jestřábí přístup, což je úplný opak holubičího přístupu snižování úrokových sazeb centrálními bankami. A je to z toho důvodu, že Američané chudnou. A chudnou skutečně velmi. 25% Američanů chodí spát hladových. To je realita, to neříkám já, to říkají organizace, které se zabývají reálnou chudobou lidí, a tady se bavíme o lidech pracujících. To znamená, daně pracujících občanů Spojených států amerických jsou Bidenovou administrativou, a já vždycky říkám administrativou Kamaly, protože Joe Biden, ten neví, kde je. Já si myslím, že ten neví, že je prezidentem Spojených států amerických. Je to můj názor, mám na to právo, ještě pořád doufám. A ta situace je opravdu kritická pro Američany. A teďkon se má vynaložit další desítky miliard amerických dolarů. Ten čas, když se podívám na hodinky, se velmi krátí, protože už na to mají pouze 8 dnů na schválení těch peněz. A je to největší balíček, si myslím, snad jako v dějinách, který se má do této války dát. Na druhou stranu Spojené státy americké si za tady to mohou sami, a teď nemyslím občany, ale myslím tím vládní představitele, prezidenta, viceprezidentku a tak dále. A to z toho důvodu, že vedou válku s Ruskem na místě zvaném Ukrajina a další válku chtějí vést s Čínou na místě zvaném Tajvan, s tím teda, že tam chtějí udělat obranou linii Abramsů. To vyšlo včera nebo předevčírem v jednom armádním magazínu, ještě se tomu třeba budu věnovat, a dost mě to zaujalo, protože mě to trošku jako rozesmálo při počtu toho, co Čína má k dispozici, a Tajvan je její provincií, tak je to naprosto to samé, jako kdyby teď
Čechy se rozhodli bojovat proti Moravě, tak je to úplně stejně hloupé, nesmyslné a něco takového vůbec snad by jako nemělo být na stole ani. Ale víme, že Spojené státy zasévají semínka demokracie, oni tomu tak říkají, ovšem realita je taková, že kam přijdou, tam stole tráva neroste. Po druhé světové válce skutečně jejich poslední osvobození byla druhá světová válka. Od té doby vedou války útočné, bez mandátu OSN, mezinárodního společenství a tak dále. Začaly hned v roce 1951 ve válce v Severní Koreji, v Koreji tehdy, ne severní, ale v Koreji, rozdělení v roce 1953 demarkační čárou na Jižní a Severní Koreju, tak se podívejme, jak to tam vypadá. A následně pokračovali ve Vietnamu a tak dále, Irák, Afghánistán, nikde nic nevyhráli. Podívejte se, jak vypadá Severní Afrika, jakým způsobem od roku 2011 rozbombardovali tím arabským jarem a tak dále. Neustále tam probíhají boje, ty se přesouvají na spodní část Afriky. 8 převratů za poslední 3 roky, v tom teda mají prsty i Francouzi samozřejmě, kolonialisté a tak dále. Takže ona ta situace skutečně jako není jednoduchá, není jednoduchá z toho důvodu, že hegemonie Spojených států amerických na finančních trzích, vojenství a tak dále je naprosto drtivá a tvoří až 91% například, co se týče obchodu s dolarem, přátelé. Takže je naprosto jasné, že Ukrajina, která dostává biankošeky, tak to rozhodnutí toho kongresu je naprosto jasné a já řeknu jenom těch pár bodů, které považuji za velmi důležité. První bod, nejdůležitější, je to, že bude vyslána delegace stálých pozorovatelů, kteří se budou dívat, jak jsou vynakládány prostředky daňového poplatníka ze Spojených států amerických. To si myslím, že budou čumět. A to je ta nejdůležitější věc vůbec, která vlastně z toho je. Další je teda ta pomoc, která, jako já si myslím, že to bude schválený, jo, na úkor samozřejmě těch občanů a díky tomu republikáni drtivě vyhrají příští prezidentské volby, pokud nebudou zase zmanipulované, což teda se dá předpokládat samozřejmě. No a ta třetí záležitost je zbrojní průmysl a společnosti jako Lockheed, které jsou státní, polostátní, řekněme, zkrátka akcionářem je tam mimo jiné stát, nebo soustátí Spojené státy americké a tam je obrovský zájem na zbrojení, protože se zbrojí daleko více snad, než se zbrojilo během nebo před druhou světovou válkou a zbrojí mnoho států. Nezbrojí jenom Spojené státy, zbrojí Polsko, Turecko, všechny tyhle ty státy prostě zbrojí teď jak úplně smyslu zbavený, hlavně teda Poláci a ty důvody jsou naprosto jasné. Já si troufám tvrdit, že to jsou kořistní důvody. To znamená, jak Spojené státy americké, tak některé státy Unie, jako je Polsko, mají chuť na Ukrajinu a uzmout si tu část. Co se týče Polska, je to Halič, to je naprosto jasné. Co se týče Spojených států amerických, je to rozmístění jaderných zbraní, co nejblíže k hranici Ruské federace a prokázané laboratoře a tak dále. To znamená, je to ta sféra vlivu. O lidi tady vůbec nejde, že by tady šlo o Ukrajince, tak to si snad nemůže nikdo ani myslet, to je naprosto naivní. A Rusko zatím si troufám tvrdit, že se chová jako velice rozumně, protože to, co se děje, tak divím se, že ještě jsou nějaké nervy a jsem za to rád, protože jinak bychom už dávno byli ve válce. My ve válce nejsme, přátelé, jo? Nenechme si namluvit, že jsme ve válce, nejsme. Za toho je nás do toho naše zaprodaná vláda, ale my v žádné válce nejsme. A co se týče teda toho vystoupení, tak vlastně k tomu vůbec nedošlo, nepovolili mu to. Jednal za zavřenými dveřmi a podle těch kulárních informací, které jsou, tak to jednání bylo samozřejmě velice tvrdé. A Volodymyr Zelenský prohlásil, já to teda odcituji, nebo volně to odcituji, pokud nám nepomůžete, tak tu válku prohrajeme. A to si myslím, že říká úplně všechno. Takže přátelé, já se budu těšit, co k tomu mi napíšete, jak to vidíte vy, tu situaci. Budu se na to moc těšit, řekněte mi svůj názor. Chci vám poděkovat, protože jsem dosáhl dalšího milníku na Telegramu, kde mám
přes 1500 odběratelů, což je vaše zásluha, protože samozřejmě vidím ty komentáře a odpovídám na ně, takže drtivá většina těch lidí přišla z YouTube. Je to dobré mít i toto médium a tak, jak diverzifikuju v životě všechno, prakticky rozděluju rizika, snižuju rizika, tak i to vysílání je třeba udělat tímto způsobem. To znamená, mám Telegram, mám TikTok, obnovil jsem si Facebook, který jsem považoval za úplně zbytečný, ale jsem tam taky jako doktor Vajíčko a úplně teda nově jsem na Hero Hero, kde máme zatím teda malou komunitu několika desítek lidí. Já jsem ani nepředpokládal, že by byla nějak zvlášť vyšší. A tam zase dávám informace, které mi buď to teda YouTube vůbec nevezme, takže ty dávám na Telegram a na Hero Hero. A nebo teda jsou tam velice specifické informace, které nechci úplně jako pouštět veřejně do éteru, takže jsou, na rovinu to řeknu, jako pro vybranou skupinu lidí. Každopádně, přátelé, já doufám, že mi tady YouTube umožní co nejdéle vysílat, protože drtivou většinu informací dávám právě sem, právě vám. Moc si vážím skupiny, kterou tady mám, 23 tisíc odběratelů, není málo, to si plně uvědomuji i tu odpovědnost. Já vám děkuji za zprávy, které od vás dostávám. A přátelé, mějte se krásně, už jsem přetáhl čas. Opatrujte se a brzy na viděnou.